čaute, jmenuji se Tomáš, všichni mi říkají Tomík a protože jsem na cestách, tak jsem Tomík na cestách. Zrovna jsem ujel 5000 km na tady tomhle tom kole. Je to neuvěřitelné. A právě jsem v Rusku, takže tenhle ten desátý díl, ne? Oslavíme to. Tenhle ten desátý díl bude o tom, jak projíždím Ruskem. A i když mám docela úsměv na tváři teďka, tak tenhle ten týden nebyl vůbec moc usměvavý. Byl to asi fyzicky nejnáročnější, ale byla jsem tam i sranda. No každopádně, pojďte se na to se mnou mrknout. Znělka. Tak začíná pondělí a ne moc hezky. Jsou tady kopce, je obrovské horko a v noci je obrovská zima. Asi víte, že mezi Ruskem a Ukrajinou jsou na státních hranicích celkem problémy, že se tam střílí, zabíjí se tam a celkově asi není dobrý tam jet. Je to asi tak 1/3 státních hranic, jižní část. A tak se tomu potřebuji vyhnout, tak jedu co nejvíce na sever, co nejvíce k Bělorusku, kde už by to mělo být rapidně v pořádku. Ale i tak radši se tady lidí ptám, ale pořád nikdo tady nic neví. Na Google se toho moc nedočtete, ale i tak se pořád tam. Každý mi říká něco jiného, jeď tam, není tam válka, nejezdí tam, zastřelí tě, ale tady fakt to nikdo neví, no. Ty Charkov chceš, da, popat? No, já pojedem přes Ukrajinu, Rusia, Ukrajina, granice už... Da, ty vod tak můžeš. No, da, Můžem, není problém, ne, Charoše. Da, tam Donetsk, a vod... Donetsk, ne, Donetsk, ne, Sumská. Ty normálně nevěříš, co se stalo? Po 4,5 tisících kilometrech, po dvou a půl měsících se normálně prvně píchnul. Úplně poprvé jsem píchnul a vyšlo to úplně ideálně, protože je 7 večer, já jsem v nějaké vesnici, kde jsem chtěl dneska přenocovat. Tady mi hodná Světlana nese čaj, dokonce jsem měl u ní aj předspat, ale potom se objevil Denis s Vladimírem a úplně mi změnili plány. A tak jsme popijeli pivko, ale strážníkům se to asi moc nelíbilo, že jsme hluční nebo co, a tak mám v Rusku první zápis za rušení a popíjení. Nějaký problém, strážníci? Problémy jest. Co je problém? A tak Denis dostal skvělý nápad, že zajdeme k němu domů a dáme si jídlo a potom si dáme i jeho slivovičku, nebo jak jsem potom ráno zjistil, slivovička byla spíš bábušky. Pavodičku? Podvodečku, da. Da. Sála, ne? Aha. Pivičku měl 85%, nejdřív se nalije do takového kalíšku, zapálí se to a podle ohně se údajně pozná, kolik vody přilije, aby to nebylo tak moc ostré. No já vyzkoušel tu 85% slivovici a jestli mě někdo z vás někdy viděl, jak piju alkohol, něco tvrdšího a jak se u toho vždycky křením, tak tohle bylo opravdu hodně moc. Ale ne, to bylo fakt hrozný, to bylo hrozný. Ještě horší než ta slivovice byla cesta, po které jsem tento týden jel. Byla tak strašně moc nudná, monotónní, já jsem u toho brečel 800 km za 7 dní. Cesta dlouhá, dá se říct podobně, jako kdyby jeli k moři po dálnici. A já jsem u toho tak strašně moc umíral, do toho ještě proti vítr. Tento týden byl asi nejnáročnější, co se fakt týče fyzičky. A tak jsem zase píchnul. No tak jsem to musel v lese pěkně ve stínku opravit, ale co se nestalo, v lese jsem nachytal bodláky a po pár kilometrech já jsem musel zase znovu přezouvat, no. Já jedu už hodinu bokem. Já si říkám, proč není to město a já jedu pro jinačí cestou. Úplně na druhou stranu, já jedu na Sibiř. No jsem debil, no. Tak je 5:30 ráno, já musím vstávat, abych stihl dojet co nejdál a dojel na bezpečné hranice mezi Ukrajinou a Ruskem. A musím vstávat brzo, no, abych to stihl, abych najel co nejvíce kilometrů. Ale mě se nechce, já bych ještě spal. A víte normálně, co se potom stalo? Něco neuvěřitelného. Zase pořád ta samá cesta. Ach jo. No a pak, protože nespím v hotelu, tak si musím sám vyprat.
to byl vlastně ten večer, když jsem se zeptal, můžu tady stanovat, a Igor, a odkupuješ? A tak se nemohl odmítnout, že? No a ať nespím ve stanu, ať tam nezmrznu, tak mi nabídl, ať spím v jeho marigotce, co má na zahradě. Jsem přijal, ale ve tři ráno tam za mnou přišla náštěva. Ale tohle je Igorův karaván, tady spím já dneska. Já se tady teďka normálně dohadu s bezdomovcem, že tady chci spát já v tom karavanu, že je to prostě, jsem tady první já, ale že je to jeho dům. To není ty. Ty, Čechoslovák strany, slušaj mě suda, bordu pobří. On se potom začal normálně dobývat do toho karavanu, fakt do něho začal bouchat, tak jsem se tam radši vypadl, protože mě budil a nevypadalo to už potom dobře. Ninja, já pojedu těma dveřma, já nevím, jestli na mě... Ticho! Já nevím, jestli... Já, ne rasist, já vás všech zahnu za rasist. Jako na mě vytáhne nůž nebo něco, tyjo. Trošku jsme se akorát postrčili a šel jsem pryč kempovat k vodě. No a pak jsem vyrazila zase ta samá cesta. A já opět píchnul, no. Jsem normálně zase píchnul. To je po šesté tento týden. A obě dvě kola, vjel jsem do nějakého, na nějaké trní. A píchl jsem, no. Ale dneska se pojede snad a dneska se vůbec mi nechce jest. Protože fouká proti vítr, ale opravdu strašný. Už je i zima. Mně se opravdu nechce. Ale musím pokračovat dál, ať dosáhnu na té ukrajinské hranice. A musím jet, no, to je celé. Musím omluvit, já jsem tuhle cestu vážně moc nezvládal. A rupily mi nervy. Jakože fakt pořádně. Já jsem dostal potom ještě horečku. A ohnil mě čas a všechno, a tak ruply mi nervy. Se musím přiznat, já jsem se vší silou rozmlátil helmu. Já to vůbec nezvládám, já to nestíhám. Nestíhám být na hranici s Ukrajinou. Za ten týden, za 7 dní jsem zvládl 800 km a já... Ale pořád je to málo. Já potřebuju se dostat co nejrychleji na Ukrajinu, protože mi končí vízum. Ale já to nestíhám. A chlapo, co to jde, já už víc nemůžu. Příšerný protivětr, mám 120 km denně. 6, 7 hodin. Já pořád nemůžu. Já už to vůbec nezvládám. To je... Tak teďka mi čeká celkem dlouhá noc, protože jsem nějak chytl horečku, nebo je mi fakt jako zle. A celkem hořím. Tak jsem radši zakempil, jako zkoušel jsem stopovat auta, ať mi zastaví a hodí mě do nejbližší vesnice, nebo hotelu, města a tak, ale nikdo nezastavil, tak jsem to hodil tady kousek od silnice sem. A musím se nějak pořádně zabalit. A horší je, že jsem ztratil spacák po cestě, takže musím na sebe hodit všechno obličení, co tady mám, i to špinavý. No. A nějak to musím přežít, no, tyjo. Tak je jedna ráno a já nemůžu spát, nebo spíš se pořád probouzím tou zimou. A tak jsem si řekl, že bude lepší, když pojedu dál. I když mi není o něco lépe, i když mi není lépe, tak... Bude lepší, když radši pojedu a přespím potom někde přes den, když bude větší teplo. Tady tohle nemá smysl, to bych asi fakt umrznul. Jestli tady je taková nula, je to dost možný. A tak jsem se vydal na cestu a našel nejbližší hotel, co byl k dispozici. No a tak jsem tady. Je lepší prostě si dát trošku pauzu, nabít tu energii, strašně moc se vyspat. A taky mám věci v pračce, budou nové, čisté, vonavé. Už ani nepamatuju si, jak voní vonavé prádlo. A to je všechno z mého týdne, z mého 10. týdne. Já jsem rád, jestli jste dokoukali, až jsem, tak jsem rád, že jste dokoukali. A
co víc říct, no. Zatím to stíhám, dá se říct na ty ukrajinské hranice, měl bych tam v úterý být. V úterý mi končí vízum, tak snad to stihnu a to je všechno. Musím se oholit, že? Tak jestli se vám video líbilo, tak ho lajkněte, napište komentář, co se líbilo, nelíbilo. A určitě sdílejte, budu jedině rád. Tak mi dál držte palce, děkuju moc za vaši podporu, jste fakt boží. A mějte se zase hezky. Ahoj všem.